Já vás provedu tou prezentací studijního programu anglický jazyk společně s doktorem Gráfem, který stručně představí možnost získání učitelské aprobace v magisterském studiu. Na představení magisterských oborů máme zhruba hodinu. Nejdříve začneme s tím programem anglický jazyk, následně potom dám slovo kolegům z Ústavu anglofonních literatur a kultur a ty zase představí svůj studijní program. Dotazy prosím klaďte potom do chatu až po ukončení těch obou prezentací, takže zhruba kolem té 12. hodiny. Tak já bych nyní ráda stručně představila náš Ústav anglického jazyky a didaktiky. Ředitelem ústavu je doktor Tichý. Já, jak jsem říkala, Gabriela Bruhová, jsem zástupkyní ústavu a mám na starosti přijímací zkoušky, takže pokud byste měli nějaké dotazy týkající se obsahu přijímacích zkoušek, tak se můžete na mě obrátit. E-mail, kontakt najdete na našich stránkách uajd.ffcuni.cz. Jak vidíte, výuku zajišťuje celkem 12 členů. Asi nejváženější členkou našeho ústavu je paní profesorka Dušková, která se dosud podílí na výuce, za což jsme velmi rádi. Pak tady máme specialisty na diachronní lingvistiku, na dějiny anglického jazyka, jako profesor Čermák a už zmiňovaný doktor Tichý. Didaktiku zajišťuje doktor Graf a pak máme dva zahraniční kolegy, doktor Luka Čilibrázy, ten se specializuje na psycholingvistiku a akvizici jazyka a Susan Lewis, pardon, Eva Maria Luev, která se specializuje na sociolingvistiku. A ostatní kolegové s ostatními kolegy se potom spíše specializujeme na synchronní jazykovědu. Tak, jak víte, my nejenom učíme, ale také publikujeme, tak tady je přehled té naší výzkumné činnosti. Tady je tedy jenom nějaký přehled shrnutí toho zásadního, co jsme v posledních letech vyprodukovali. Detailní informace potom se můžete zase dozvědět a dočíst na našich stránkách na našem webu. Tak, jak už jsem stručně nastínila, zájemci o studium angličtiny si na Filozofické fakultě mohou vybírat ze dvou nezávislých studijních programů. Buď je to anglický jazyk, to je především pro zájemce tedy o lingvistiku. Výuku tohoto programu zajišťujeme tedy my jako Ústav anglického jazyka a didaktiky. A druhý nezávislý studijní program jsou potom anglofonní literatury a kultury, jehož výuku zajišťuje Ústav anglofonních literatur a kultur a jejich prezentace bude tedy následovat po skončení mojí prezentace. Kromě toho existuje ještě studijní program English Language and Linguistics, což je program placený a je určen především cizincům, ale ten se letos neotevírá. Dále plánujeme v budoucnu otevřít studijní program anglický jazyk a literatura se zaměřením na vzdělávání, ale ten je v tuto chvíli v přípravě. V tuto chvíli vlastně běží tento program pouze na bakalářském studiu, na bakalářské úrovni a až vlastně nám dostudují ti stávající studenti, tak potom otevřeme i vlastně navazující
navazující program v magisterském studiu. Jak víte, ale jenom to připomínám, přihlášky je potřeba poslat, podat do konce března. Takže ještě je čas, abyste se rozhodli. Tak, teď stručně k charakteristice programu. Anglický jazyk lze studovat buď samostatně, to znamená jakoby jednoobor, a nebo dvouoborově, dnes se tomu říká sdružené studium, znamená to tedy, že anglický jazyk můžete kombinovat s jinými navazujícími magisterskými programy. Ta kombinovatelnost je tam poměrně volná. Důležitá informace je, že můžete kombinovat i anglický jazyk s anglofonními literaturami a kulturami. Takže ty dva anglické programy lze kombinovat. Standardní doba studia je 2 roky a předpokládaný počet přijatých uchazečů je 20. Jenom pro vaši představu, v loňském roce bylo přihlášeno 63 studentů, přijali jsme 20, tedy loni jsme přijímali každého třetího uchazeče. Co se týče uplatnění našich absolventů, to je poměrně široké. Naši uchazeči, protože vlastně výborně ovládají tu běžnou i odbornou angličtinu, a tak nachází uplatnění ve všech oblastech, kde je potřeba vysokoškolsky vzdělaných lidí s výbornou znalostí jak mluvené, tak psané angličtiny. Takže naši absolventi potom nachází zaměstnání v oblastech státní sféry se zahraniční orientací, v různých institucích Evropské unie. Někteří pracují v médiích či nakladatelstvích a nebo ve školství. My tady nabízíme možnost doplnit si to takzvané požadované pedagogické minimum, abyste mohli potom působit jako středoškolští učitelé. Řada studentů této možnosti využívá, takže potom řada studentů učí na gymnáziích a jiných středních školách. Také bych zmínila možnost doktorského studia, že pro ty, co mají zájem potom studovat dále, tak máme akreditované i doktorské studium, takže můžete ve studiu anglického jazyka pokračovat. Ráda bych vás upozornila ještě na jednu informační schůzku, kde budeme vlastně ten náš studijní program ještě detailněji přibližovat. A ta se letos bude konat 24. února a na tuto schůzku zveme i naše stávající studenty, takže se můžete jich zeptat na cokoliv. Oni vám sdělí svoje zkušenosti, dají vám třeba tipy na přijímací zkoušku a podobně. A zároveň se na té informační schůzce dozvíte něco více o tom přijímačkovém testu. Na to dnes nebude tolik času, ale na té únorové informační schůzce vám ukážeme nějaké vzorové otázky a projdeme je s vámi a ukážeme, jak by měla vypadat ideální odpověď a na co si dát pozor. Takže to vám doporučuji, abyste se té schůzky zúčastnili, pokud budete mít zájem. Tak, teď tady na tom slajdu vidíme, jaké předměty u nás můžete studovat. Ty předměty dělíme na povinné a povinně volitelné. Povinné předměty jsou pouze 4, ty ostatní se potom studenti volí sami. Tím jedním předmětem jsou moderní lingvistické popisy angličtiny,
kde se dozvíte vlastně přehledově o různých lingvistických koncepcích a směrů, které jsou využívány k popisu angličtiny od začátku 20. století až po současnost. Druhým předmětem jsou vybrané otázky lingvistiky angličtiny, což je kurz, který shrnuje ta základní témata z roviny gramatické, shrnuje problematiku lexikologie, problematiku z historického vývoje a je to vlastně jakési prohloubení toho a shrnutí toho, co už znáte těch základů. Třetím povinným předmětem jsou metody a techniky v lingvistickém výzkumu, což je předmět, který představuje různé výzkumné metody v aplikované lingvistice, různé nejrůznější, nejnovější výzkumné metody, základy statistiky, statistické metody a tak dále. A poslední předmět je diplomový seminář, kde studenti mají možnost představit svoji diplomovou práci a vlastně ukazují, jak pokračují v té práci, s jakými problémy se potýkají a tak dále. Tak to jsou ty čtyři povinné předměty. A pak máme ještě povinně volitelné předměty, přičemž jednooboroví studenti musí absolvovat během těch 2 let, během studia 12 předmětů, dvouoboroví studenti jich mají o polovinu méně, ti musí absolvovat předmětů 6. Ta nabídka těch povinně volitelných předmětů je široká a kromě těch, jednak tam jsou předměty, které se vypisují pravidelně každý rok, jako třeba syntax, lexikologie, lexikální semantika, historie anglického jazyka a úvod do teorie diskurzu, tak tam je potom v druhém sloupečku vidíme další předměty, které se obměňují a jsou tam zajímavé předměty, jako třeba konstrukční gramatika, potom předměty věnující se korpusové lingvistice, jako angličtina a korpusy, sociofonetika, psychofonetika, nesmím zapomenout na didaktiku anglického jazyka, nebo psycholingvistika a akvizice jazyka, to jsou ty předměty, které vyučuje kolega Chili Brázy. Tak tady ještě, tady vidíme přehledově ten studijní plán, co vlastně, jaké povinnosti naši studenti musí splnit. Je to tedy rozdělené pro jednoobor a dvouobor. Ty povinné předměty jsou stejné pro všechny studenty a jsou celkem 4. Ty povinně volitelné, jak už jsem zmiňovala, jednooboroví studenti musí splnit 12 předmětů, dvouoboroví studenti pouze 6 předmětů. Dále další povinností je písemná práce. Během studia by studenti anglického jazyka, jednooboroví studenti, které tedy studují anglický jazyk samostatně, by měli splnit 3 písemné práce, dvouoboroví studenti pouze 1. A potom oborová zkouška. Oborová zkouška, oborovou zkoušku plní pouze jednooboroví studenti a ty musí absolvovat celkem 3. Záleží zase na studentech, kterou zkoušku si vyberou v podstatě po absolvování toho konkrétního předmětu. V případě, že se rozhodnou, že by z toho předmětu chtěli skládat zkoušku, tak se potom domluví s tím konkrétním vyučujícím. Ale volba té konkrétní zkoušky je na studentovi. Tak a jak vypadají státnice? Státnice u nás mají 2 části, jednak samozřejmě obhajoba diplomové práce a potom druhou částí je ústní zkouška, která se skládá ze 4 tematických okruhů. První okruh jsou roviny anglického jazykového systému,
Druhým okruhem je lexikologie, jako slovotvorba a lexikální semantika. Třetí okruh anglická diachronní jazykověda a čtvrtý okruh je volitelný. Ten si studenti volí podle svého zaměření. Může to být buď didaktika, akvizice nebo korpusová lingvistika. To jsou jenom příklady těch volitelných okruhů. Tak teď nevím, jestli už je s námi doktor Graf. Ne, doktor Graf tady není ještě, takže já bych vám teď v tuhle chvíli ráda pověděla o možnosti získání učitelské kvalifikace. Protože zatím, jak jsem říkala, zatím neotvíráme ten obor anglický jazyk se zaměřením na vzdělávání, ale i tak je možnost tady získat učitelskou kvalifikaci. A pak pro vyučování na středních školách a vyšších odborných školách a na druhém stupni základní školy. Ty podmínky pro získání kvalifikace jsou získání magisterského titulu na jednom z našich oborů, ať už je to ten anglický jazyk na UAJD, anebo ty anglofonní literatury a kultury na tom našem zpřízněném oboru Ústav anglofonních literatur a kultur. Druhou podmínkou je absolvování pedagogicko-psychologického základu. To pro nás... To pro nás zajišťují katedra. Jo, já vidím, že už kolega Graf je tady, tak možná předám slovo, on vám to lépe vysvětlí. Dobrý den, děkuji, já se omlouvám, my jsme ještě měli debatu z předchozího bakalářského studia Dne otevřených dveří a bylo tam hodně dotazů právě k učitelství, takže já jsem se teprve teďka připojil a zaslechl jsem, ten úvod už vám kolegyně Brůhová dala, to znamená, že si můžete, že vlastně neotvíráme tedy to zatím tu navazující učitelskou akreditaci, ale že to není žádná stopka tomu učitelství, protože vy si tu učitelskou akreditaci skutečně můžete získat za splnění těch podmínek, které máte před sebou uvedeny. To znamená, a tohle, to prosím vás, vychází ze zákona o pedagogických pracovnicích, takže vy si získáte normálně tedy magistra z anglistiky, absolvujete si ten pedagogicko-psychologický základ, který zajišťuje i katedra psychologie a pedagogiky. Tady to probíhá tak, že vy si vlastně můžete ty předměty, které jsou pro tuto součást studia předepsány, to znamená, jsou to nejrůznější úvody do pedagogiky, psychologie, pak jsou tam specializované pedagogické předměty, předměty pedagogické praxe a tak dále, tak vy si je vlastně můžete absolvovat v průběhu studia, si je můžete zapisovat. Normálně se vám potom zapisují vlastně ty, počítají ty kredity a co si splníte v průběhu studia, tak se vám počítá, tak vám platí. To, co nestihnete, tak se vůbec vlastně nic nestane, protože vy se potom po absolutoriu se přihlásíte do takzvaného celoživotního vzdělávání, kde si můžete doplnit ty předměty, které nemáte, ale hlavně tam teprve můžete složit potom zkoušku tu závěrečnou z učitelství, na jejímž základě získáte tu učitelskou kvalifikaci. Jo? Takže je to tedy tak, že vy můžete si některé, případně všechny, podle toho, jak to stihnete, předměty toho pedagogicko-psychologického minima tedy absolvovat v magistru. Co nestihnete, tak si plníte po jeho skončení. Klidně celý ten obor můžete dodělat i potom. To znamená, vy si můžete udělat magistra z anglistiky, vůbec neudělat ani jeden z těch předmětů a pak si řeknete po 2 letech třeba, nebo rovnou, nebo po 5 letech a řeknete si, hele, já bych si to přece jenom rád dodělal a přihlásíte se do toho celoživotního vzdělávání a doplníte si to pedagogické minimum. Takže tohle to a tam to obsahuje teda předměty jednak ty didaktické přípravy a jednak pedagogickou praxi a jednak potom samozřejmě je tam ta závěrečná zkouška z učitelství.
Tak a to je, tady vlastně máte ty, máte ukázaný na tom dalším slajdu, který se tam objevil, tak tam máte ukázané ty příklady těch předmětů, které musíte absolvovat a zároveň jsou tam krom těch toho pedagogicko-psychologického minima, tak máme i my vlastně na ústavu předměty, které jsou, nejsou povinný třeba, ale jsou vlastně jakoby doporučený pro ty učitele, jsou, vztahují se velice úzce tedy k té specializaci učitelské, tak jak je tam vidíte, didaktika 1 a 2, oborová didaktika angličtiny, pak tam máme třeba kurz, kurz grammar in ELT, připravuje se kurz vocabulary in ELT, jazyková akvizice je tam, práce s žákovským jazykem, s žákovskými korpusy a tak dále, kurzy náslechových praxí a řada jiných. Máme kurz specializovaný na, na vyučování žáků se specifickými vyučovacími potřebami a tak dále. Takže to je asi všechno ode mě k tomuhle. Dobře, tak já děkuji kolegovi a nyní bych vám ráda řekla něco k průběhu přijímací zkoušky. Přijímací zkouška na program anglický jazyk je jednokolová. Je tedy pouze písemná, píšete písemný test, za který můžete získat maximálně 100 bodů, a přičemž přijat ke studiu může být student, uchazeč, který dosáhne minimálně 50 bodů a zároveň se umístí mezi těmi prvními 20 nejlepšími uchazeči, protože 20 je tedy ten náš limit, který můžeme přijmout. Časový limit na test je 100 minut a jak ta zkouška vypadá. Jak už jsem říkala detailně, to potom probíráme na té únorové informační schůzce s uchazeči, ale jde v podstatě o to, že dostanete nějaký krátký anglický text a k tomu textu se potom dostáváte jednotlivé otázky, které jsou z různých oblastí, z různých jazykových rovin. Takže jednak tam mohou být otázky morfologie slovních druhů, ze syntaxe otázky, syntaktická analýza, jak věty jednoduché a souvětí, takže byste měli být schopni poznat větné členy, typy vět, druhy vět a jejich semantiku. Další oblastí je lexikologie, takže bývají tam takové základní elementární dotazy týkající se slovotvorby a lexikální semantiky a také testujeme nějakou obecnou znalost historického vývoje angličtiny. A to bývají otázky k tomu textu a potom ještě taková asi zhruba čtvrtinová část z textu nevychází a jsou to otázky mimo, ty bývají zadávány v českém jazyce a tam testujeme vaši znalost jazykovědných pojmů. Mohou tam být otázky, kde máte podat definici nějakých odborných termínů, nějakých gramatických jevů a podobně. Tak, jinak ten modelový test z minulých let, jednu verzi najdete na našich stránkách uaed.ff.cuni.cz, tam je jeden i s klíčem, tak na ten se můžete podívat, abyste viděli, jak reálně ten test vypadá. Tak, tady jenom obecná informace, přijímací zkoušku prominout nelze, takže tomu písemnému testu se nelze vyhnout a pokud budete přijati, tak jste potom povinni na studijní oddělení přinést a ukázat kopii vysokoškolského diplomu, takže je potřeba dokázat, že máte hotového bakalářský titul. Jo, jinak
Vlastně může to být jakýkoliv bakalářský titul, takže není podmínkou to, že byste, není podmínkou, že byste museli mít bakalářský titul z anglistiky. Může to být jakákoliv škola. My v podstatě nepožadujeme žádné další materiály pro přijímací řízení od vás. Nám opravdu stačí jenom, abyste napsali úspěšně ten písemný test. Tak to je asi z mé strany všechno a nyní bych moc vám děkuju za pozornost. Nyní předám slovo kolegyni doktorce Novákové, která vám představí ten druhý studijní program magisterský a následně potom bude prostor pro vaše dotazy. Tak jo, děkuju vám za pozornost. Teda. Tak. Ano, tak jo. Tak děkuji za slovo. Já teda bych ráda představila navazující magisterské studium, které otvíráme na naší katedře. To je Ústav anglofonních literatur a kultur. A je to obor anglofonní literatury a kultury, jako pro změnu. Nasdílím vám teďkon naší prezentaci a kde já ráda bych tam teda představila, vteřinku, já už si najedu teda na ten druhý slide taky, a ráda bych vám představila teda ten náš studijní program, ze začátku něco pohovořím o struktuře našeho ústavu a u nás, na rozdíl od anglického jazyka, u nás fungujeme spíše systémem specializací, takže možná moje prezentace právě toho, co vás čeká, pokud se rozhodnete studovat v tomto magisterském programu, bude delší právě v té části, kde budu popisovat, jakým způsobem se u nás vlastně studuje a co vlastně u nás můžete studovat, protože u nás máme 4 specializace, které si vybíráte, závazně si je vybíráte až na konci prvního roku, ale je dobré už jako předem mít tak zhruba rozmyšleno, jako co vlastně vás čeká a připravit se na ně. A potom krátce moje kolegyně Mirka Horová pohovoří o přijímacích zkouškách. A takže ke struktuře našeho ústavu. Já jsem teda Soňa Nováková, jak vidíte, jsem teda ředitelkou tohoto ústavu anglofonních literatur a kultur. Věnuji se britské literatuře a to zejména teda období od renesance přes 18. století a potom černošské literatuře současné. Zástupkyně ředitelky, paní doktorku Horovou, poznáte také, jak jsem říkala, ta vám bude něco říkat o přijímacím řízení. A naší tajemnicí je Petra Poncarová, která shodou okolností teda sedí také tady vedle mě v této místnosti, ale pokud teda nedojde k nějakému technickému zádrhelu nebo mě neraní mrtvice, tak by s váma pravděpodobně mluvit neměla, ale jenom ji krátce představím také, protože kromě toho, že teda jako se věnujete administrativě, tak je také velmi platnou akademickou pracovnicí na našem ústavu, věnuje se skotské literatuře a překládá dokonce ze skotské gelštiny. Všechny tyto 4 jména, které vidíte na tomto snímku, jsou vlastně lidé, které víceméně shodou okolností jsme všechny teda ženského pohlaví, tak bychom vám měli být schopni zodpovědět některé vaše dotazy ohledně přijímacího řízení a způsobu studia a tak dále. Řešíme tu studijní agendu a podobně. Takže jako proto vlastně jsem šla teda tou cestou této struktury. Vlastně pište nám, pokud byste měli nějaké dotazy. Pokud budete mít dotazy obecně k přijímacímu řízení, tak samozřejmě od toho je tady referát přijímacího řízení. Ten vám je schopný odpovědět na takové ty obecné otázky nejlépe, jak se hlásit a tak dále. Ale pokud budete mít nějaké konkrétní dotazy k tomu, jakým způsobem teda něco připravit nebo nějaký materiál konkrétní připravit a tak dále, tak jako klidně pište nám. Na našem ústavu pracuje celá řada odborníků, někdy skutečně vlastně i jaksi celosvětově známých osobností. Jmenujme třeba například ještě pana profesora Procházku, který je světovým odborníkem na romantismus, nebo je tu pan profesor Ondřej Pilný, taky světový odborník na irskou literaturu.
irštinu vůbec všeobecně u nás jako na katedře je možné studovat dokonce, čili nejenom ty anglofonní záležitosti, ale vlastně třeba, jak říkám, i irštinu, vlastně teda ten keltský jazyk, který u nás učí Radvan Markus a doktorka Tajnová, pak tam celá řada světových odborníků na americkou literaturu a dokonce i středověkou literaturu a staroanglickou literaturu můžete u nás také studovat. Máme několik seminářů na toto téma. Pokud vás zajímá, jako kdo vlastně na našem ústavu pracuje, tak prosím samozřejmě na webové stránce uaalk.ff.cuni.cz můžete dohledat všechny naše profily s detaily, publikacemi a s našimi zájmovými oblastmi a konkrétní rozvrhy a podobně, všechno tam můžete najít. Přesně také samozřejmě jako náš výzkum, že nejenom se nesoustředíme samozřejmě jenom na tu pedagogickou práci, ale samozřejmě věnujeme se i výzkumné činnosti a publikační činnosti, takže samozřejmě zase na té samé stránce webové můžete si vyhledat, jaké projekty, grantové projekty a výzkumné úkoly, čím se zabýváme, jak jsem říkala, vlastně od té staroanglické literatury až po naprosto žhavou současnost, mediální projekty a podobně. Řada mých kolegů se třeba věnuje i konkrétnímu psaní poezie a tak dále, takže dokonce i některé semináře o creative writing tady také nabízíme. Je samozřejmostí, že spolupracujeme vlastně s celou řadou světových univerzit, nejenom teda v tom anglofonním světě, ale dokonce třeba jako řekněme na Kypru, ve Švýcarsku, samozřejmě v Británii a podobně. V rámci programu Erasmus+ je možné vycestovat a přijíždějí k nám také mezinárodní studenti, kterých je opravdu na té magisterské úrovni velká řada. Standardní doba studia v navazujícím magisterském studiu je 2 roky. Samozřejmě, pokud se vám nepodaří dostudovat do 2 let, tak 3. rok můžete studovat samozřejmě bez problému a můžete třeba právě do toho zapracovat i nějaký ten jednoroční pobyt někde v zahraničí. Doufejme, že jako situace pandemická jako nebude jako proti tomuto. A samozřejmě i v rámci této situace jako studenti vyjíždějí a jsou v zahraničí a fungují tam celkem bez problému. U nás je možné studovat té anglofonní literatury a kultury pouze prezenčně, není teda možné to takzvané dálkové studium, nebo jak se dneska říká kombinovaná forma studia, ale lze studovat teda prezenčně a můžete studovat jednooborově, to je to samostatné studium, samostatně studovat teda ten program té anglofonní literatury a kultury, ale můžete ho studovat i dvouoborově. Kombinovat můžete v podstatě s jakýmkoliv dalším oborem, z jazyky, filozofií, historií, můžete třeba i s překladatelstvím a tlumočnictvím, samozřejmě i tato možnost je. A jako v podstatě, jako kdo je ochoten se s námi spojovat, tak samozřejmě my jsme také ochotni jak si studovat, nebo teda umožnit to dvouoborové studium našim studentům. Další informace o tom, s kým a jaké studijní obory jsou možné, které se otvírají, který rok, tak možná už víte na stránkách Filozofické fakulty v pododdílu o přijímacím řízení, tak najdete všechny detaily o podobě, obecné podobě teda těch jednotlivých programů a kombinací. Na naší konkrétní katedrálních webových stránkách UALK, jak jsem říkala, tak máme další podrobnosti, ale já tomu o přijímacím řízení zatím nechci ještě hovořit, jak jsem říkala, na to tady bude paní doktorka Horová. Jen připomínám, že přihlášky do navazujícího magisterského studia je potřeba vyplnit, přihlásit se a v našem případě dokonce i ještě odevzdat do tohoto data nějaké další podklady, tak je potřeba do konce března letošního roku, čili do 31.3. Tak, my bychom rádi přijali až 50 studentů. V loňském roce se nám to nepodařilo, protože se přihlásilo pouze 36 lidí a přijímali jsme 29, ale pokud se budete hlásit letos ve větším množství, jsme ochotní, jak říkám, přijmout až 50 studentů a budeme rádi, pokud budeme skutečně jaksi schopni, teda, nebo bude možnost teda přijmout toto číslo.
K čemu vám bude navazující magisterské studium anglofonních literatur a kultur? Myslím si, že vám otevře dveře do celé řady různých možností zaměstnání a dalšího studia. Je to samozřejmě výborná kvalifikace pro doktorské studium podobných oborů literárních a humanitních, jak v České republice, tak i v zahraničí. Jako naši absolventi se velmi dobře uplatňují i na zahraničních univerzitách. Studují například v Oxfordu, v Edinburghu a v Americe. Získáte po absolvování tohoto magisterského studia a skutečně myslím si, že nadprůměrnou znalost angličtiny a anglické literární vědy, anglické literární historie a celkový, myslím, že tak celkový kulturní přehled v rámci anglofonního světa. Uplatnění určitě najdete jako třeba překladatel krásné literatury. Máme několik kurzů, které se literárnímu překladu věnují a můžete je v rámci toho navazujícího magisterského studia tam běžně navštěvovat. A máme celou řadu absolventů, kteří fungují v jednotlivých nakladatelstvích jako redaktoři. Někteří dokonce se uplatnili jako hlasatelé v různých médiích a někteří dokonce pracovali nebo pracují v diplomatických službách. Samozřejmě obdobně, jak už říkala moje kolegyně Brůhová z katedry anglického jazyka a didaktiky, tak po absolvování právě toho pedagogického minima se můžete uplatnit i ve školství jako učitel. Po doplnění teda toho příslušného pedagogického vzdělání. Tak, teďkon teda k těm jednotlivým specializacím, jak jsem říkala. U nás je poměrně málo povinných předmětů, vlastně po nové akreditaci od toho nového roku vlastně máme jenom dva, nebo vlastně od stávajícího školního roku máme jenom dva povinné předměty v rámci tohoto studia a to je kurz Recent Trends in English Literary Theory, nebo tak nějak, já se omlouvám se, nevím přesně, ale v každém případě týká se to vlastně teda té současné literární teorie a soudobých trendů. A pak je teda povinnost samozřejmě absolvovat diplomový seminář, který vlastně jaksi reflektuje teda vaši přípravu na obhajobu diplomové práce. To jsou jediné dva základní předměty, které jsou povinné pro všechny. Jinak si vybíráte a máte teda v podstatě povinnost teda v průběhu toho prvního ročníku studia si vybrat jednu ze čtyř možných specializací na naší katedře. První z nich je, jak vidíte, British and Commonwealth Literatures and Studies, čili studia, britská studia a studia britského společenství národů, pak americká literatura, americká studia, irská studia a kritická a kulturní teorie. Čili z těchto čtyř specializací si vyberete a tyto čtyři specializace u nás zajišťují vlastně čtyři centra nebo sekce, respektive kabinety. Čili v rámci té specializace britská literatura a studia britského společenství, tak zde teda obhospodařují nebo připravují tyto předměty, jednak teda seminář anglické literatury a jednak, jak vám ukážu za chvíli, ještě kabinet britských studií. Čili které semináře například teda v rámci této první specializace na vás čekají? Je to několik seminářů, které jsou v rámci té specializace povinné, což například v tomto případě je třeba ten třetí seminář pořadí Restoration and After, čili literatura vlastně období restaurace a literatury 18. století. Pak jsou tam další třeba semináře, které jsou takzvaně povinně volitelné. Můžete si je vybrat, studovat je, ale také nemusíte. Jak říkám, nejsou to ty základní páteřní semináře, které pro tu specializaci jsou povinné, ale vidíte, že je to celá řada literatur, nebo třeba celá řada zaměření je zde možná od té pozdně viktoriánské doby za opět literaturu, například ženskou literaturu v 18. století, středověkou literaturu, Old English Riddling Poems a tak dále. A jsou tam samozřejmě k dispozici i semináře, které jsou bližší současné době, současné drama a podobně. Kabinet britských studií a studií britského společenství tak také, vlastně, jak jsem říkala, připravuje několik seminářů, které jsou součástí té první specializace britské literatury.
Zde je třeba základní kurz, který připravuje tento kabinet, je ta diasporická literatura, britská literatura té africké a asijské diaspory. Také je možné navštěvovat semináře kanadské literatury, multikulturní a domorodé literatury. A také jsou zde také je možné teda navštěvovat kurzy skotské literatury. Další, jak vidíte, vlastně v podstatě taková jako jedna zvláštnost, která v podstatě se na žádné jiné univerzitě u nás neučí, tak je třeba ta literatura skotských ostrovů. Další specializace v pořadí je americká literatura a kulturní studia, které připravuje teda ta sekce americké literatury. A zde opět vidíte, že celá škála různých zájmů bude pokrytá, jestli vás zajímá literatura amerického jihu, jestli máte rádi moderní americké drama, nebo afroamerickou literaturu, nebo jestli chcete jít cestou vlastně jako studia konkrétní jedné klasické knihy a tak dále. Takže vlastně těch seminářů je celá řada, otvírají se více méně pravidelně, ne třeba každý rok a ne každý semestr, ale v průběhu svého 2 až 3letého studia byste měli mít možnost se s touto tématikou seznámit. Irská studia, opět příklady seminářů vidíte před sebou, od vlastně takových těch skutečně, jak si řekněme, moderních soudobých záležitostí, jako je třeba Irsko ve filmu, nebo například tematika ekologie v současné irské poezii, tak až po takové ty klasické věci, jako třeba čtení Odysea od Jamesa Joyce. A jak jsem říkala už na začátku, možnost studia i irského jazyka. Pokud jste naprostý začátečník, anebo už třeba trošku pokročilejší, můžete se skutečně vypracovat v průběhu svého studia až po vlastně plynulého mluvčího irského jazyka. A poslední specializací, které bych se ráda věnovala, tak je zajišťována teda Centrem pro kritickou a kulturní teorii, to je právě přesně ta specializace kritická a kulturní teorie. A zde vidíte, že vlastně pokud vlastně se chcete jaksi vymanit pouze teda z té četby, té klasické literatury a chcete přejít třeba i do nějakých, řekněme, modernějších médií, nejenom film, ale třeba i internet a podobně a experimentální, postmoderní literaturu a tak dále. Takovéto věci vás zajímají až po věci takové, jako řekněme, prostě umělecké, tak vlastně zde v této specializaci máte možnost vlastně se věnovat tomu svému zájmu. Příklady seminářů vidíte před sebou, modernismus a modernita, experimentální beletrie, film a kritická kultura a tak dále. Vidíte, že prostě zase je to velmi, velmi, velmi široké. Pokud vlastně se chcete podívat, vlastně, co konkrétně tyto semináře obsahují, co se v nich konkrétně učí, tak opět na našich webových stránkách najdete popisy, takové ty základní popisy těch kurzů, krátké anotace, seznam knih nebo dalších jaksi podkladů, materiálů, kterým se na těchto seminářích lidé věnují. Takže i toto je možné jako všechno na těch našich webových stránkách je k dispozici. Tak a teďkon bych se odmlčela a poprosila bych svoji kolegyni, paní doktorku Miroslavu Horovou, aby se věnovala té přijímací zkoušce, která, jak vidíte, je vlastně jenom jednokolová a je pouze písemná, čili u nás už není ústní zkouška, je to všechno na základě odevzdaných písemných materiálů. Tak poprosím paní doktorku Horovou, jestli by se mohla připojit a převzít ode mě slovo. Děkuji velice a já budu mluvit stručně. Omlouvám se předem za možné rušení mé hlasové stopy, protože se sousedi rozhodli samozřejmě vrtat kdy jindy než v sobotu, kdy probíhá den otevřených dveří, zákon schválnosti a tak dále. Dobře, ty hlavní informace už jsme shrnuli, ale ještě jednou zopakovat je nezaškodí. Zkouška je tady pouze jednokolová a to obsahuje tady posouzení vámi zaslaných materiálů v anglickém jazyce. Ty povinné přílohy jsou 2. Za prvé abstrakt vaší bakalářské práce v rozsahu poměrně krátkém 300 až 400 slov, kterou jste buď obhájili nebo obhájit plánujete.
Ten abstrakt musí být v angličtině, když sama práce samozřejmě nemusí být v angličtině a nemusí být ani nutně v oboru anglofonních literatur a kultur. Tady je možnost, pokud jste absolvovali nebo absolvujete bakalářský program v oboru jiném, se k nám přesto hlásit. Tato část je hodnocena maximálním počtem bodů 30 ze 100. Tu větší část, a tu vidíte 70 bodů ze 100, je ta část druhá, což je předběžný návrh diplomové práce. Tento je v rozsahu trošku širším, 900 až 1000 slov, což ale rovněž neznamená, že se musíte, ono se to zdá jako hodně, ale není to opravdu mnoho. Požadujeme od vás i bibliografii, která se do toho počtu slov nepočítá. A celkový, co od vás v tomto směru očekáváme, je strukturované kritické myšlení. Opět, aby to mělo, to lidově řečeno, hlavu, střed a patu. Tedy struktura argumentů, abyste se drželi jakéhosi tématu. Mohu ještě v závorce podotknout, že pokud se na základě tohoto návrhu k nám dostanete, můžete potom si zvolit jakýkoliv jiný projekt magisterské práce, ano, diplomové práce, není to nějakým způsobem závazné. Jo, to je potřeba, ale je důležité si uvědomit, že pro nás jsou důležité hlavně zaprvé vaše jazykové schopnosti na jakési trochu vyšší úrovni, samozřejmě jako znalost gramatiky a správný pravopis, to je jako samozřejmost, doufáme. Ale sledujeme rovněž stylistickou úroveň jazyka, ale především to vaše kritické myšlení, nápaditost projektu, a tak dále. Aby to bylo zvládnutelné v rozsahu, prostě abychom viděli, že jste, a zde je soused a duní nám to tady, omlouvám se, abychom viděli, že jste na jakési vyšší úrovni a schopni nějakým způsobem ten projekt pěkně připravit. Co se týče bibliografie, by bylo pěkné, abyste nám do toho projektu zahrnuli jak primární, tak sekundární literaturu a opět tam sledujeme nápaditost a jaksi rozsah vědecký v té které vědecké oblasti. Tyto materiály plus teda, co je třetí část, kterou požadujeme, ale není hodnocena bodově, je transkript neboli je transkript studijních výsledků vašeho bakalářského studia. To je jenom pro naši informaci, abychom měli představu, jaké kurzy jste v rámci vašeho bakalářského studia absolvovali. A tato část, opakuji, není hodnocena. Vše je nutno, včetně online přihlášky, kterou vyplňujete na stránkách fakulty. Vše je potřeba dodat mně na moji e-mailovou adresu, kterou tamhle vidíte, do konce března. A to bude asi tak ode mne vše. A předávám slovo zpátky kolegyni doktorce Novákové. Ano, já už jenom kratičce. Tady vidíte ještě informace, teda, abych zopakovala, teda, že skutečně podáváte pouze elektronickými, tentokrát nechceme po vás ani žádné nějaké papírové posílání poštou a podobně. Pokud byste samozřejmě měli problém s elektronickým připojením, tak samozřejmě můžete, ale jako elektronicky samozřejmě v této době je nejideálnější. Všechny další informace ohledně té přijímací zkoušky, tak jsou opět teda na webu a pokud vám nebudou tyto informace stačit, tak jak jsem říkala, pište samozřejmě ideálně paní doktorce Horové, ale můžete samozřejmě i doktorce Poncerové nebo mě. A pokud byste chtěli ještě další podrobnosti, třeba k tomu, jak si asi tak představujeme ten abstrakt, jak si představujeme, že by ty teze mohly vypadat, eventuálně i třeba s nějakými konkrétními ukázkami, tak my organizujeme 17. února, ve středu 17. února od 14.15 informační schůzku.
Tato informační schůzka opět teda představí zase trošku v jiné formě ten náš program a zejména teda bude orientovaná právě na podrobnosti právě o těch nutných materiálech, které jsou tou nutnou přílohou k vaší přihlášce. Tentokrát tato informační schůzka proběhne i v angličtině a přítomná by tam měla být i naše odbornice, řekněme, na právě akademické psaní, a to je paní docentka Claire Wallace. Informace o této schůzce a způsobu jejího připojení, tak najdete už na stránkách Filozofické fakulty. Bude to probíhat přes platformu Zoom a tam ten klíč k připojení, jednak ho máte v této prezentaci, jak vidíte, tak samozřejmě je i teda k nalezení na hlavní stránce Filozofické fakulty v programu, teda v těch aktualitách nadcházejících. Takže to jenom tak jako ještě informačně teda k těm přijímačkám. My máme u nás velmi aktivní spolek studentů. Tento spolek je možné vlastně se s ním zkontaktovat vlastně po skončení této prezentace a následující diskuze. Nevím teda přesně, jaké oni mají to připojení, ale je možné se s nima zkontaktovat samozřejmě. A pokud budete mít zájem s nimi spolupracovat, tak až se stanete našimi studenty, tak oni samozřejmě určitě uvítají jakoukoliv vaši aktivitu a jakékoliv nápady. Takže to je asi tak zatím v podstatě ode mě a od mé kolegyně víceméně všechno za náš ústav. Já bych se s váma ráda rozloučila. Děkuji, že jste se s námi spojili a těšíme se na vás a doufajme, že se zúčastníte přijímacího řízení a pokud možno co nejhojnějším počtu. A já teďkon teda opět budu předávat slovo komukoliv z vás, kdo bude mít jakékoliv dotazy a budeme připraveni tady v následujících ještě několik minut a eventuálně potom v další místnosti. Jo, rovnou teda už máme směřovat do místnosti YouTube B, teda tu diskuzi. Takže si mám asi připojit.